Byl jsem rád, že mi Zahy dokázal aspoň na třetí třetinu dát tu šanci, kterou jsem prostě využil, a určitě to pro mě bylo nezapomenutelný finále. Žádný jiný takový nebude. Já jsem byl nervózní na střídačce, když jsem s tím nemohl nic udělat, když jsem seděl, a ve chvíli, kdy mi Zahy řekl, že půjdu hrát, tak to ze mě celý spadlo a byl jsem hrozně uvolněný. Nechápu, kde se to ve mě vzalo, protože vždycky v těchto chvílech nervózní jsem, ale tohle mě hrozně uvolnilo. Teďka na to ukázal, v čem je silný. Já jsem si vybavil až asi druhý a třetí den po videu, protože v tu chvíli jsem si to opravdu nepamatoval. Já jsem po zápase nevěděl, jak jsem ten gol vlastně dal, ale vzniklo to tak, že jsme s Markem Vávrou rychle rozehráli standardku, na kterou Vítkovice nebyli připravený. Dostal jsem tam hodně prostoru kolem brány, vyběhl jsem si na střed a tím, že Souček si většinou sedá na zadek, tak mi dal možnost to zavěsit pod Víko, kam jsem se, myslím si, že hodně se štěstím trefil. Tohle jsem fakt už viděl jenom z videa. V 19 je to takový věk, kdy si to asi užijete tak na hodinu, protože pak už si nic nepamatujete, ale je to určitě super v takovémhle věku zažít takovouhle zkušenost, protože pak se vám to hodí do těch dalších let, kdy to vlastně můžete i předávat těm mladším a podporovat je. Poradil si mezi třemi soupeři, si proklestil cestu, tady je Lukáš Hrubík, 3-0! Vítkovice směřují za dalším titulem, čas 51:38. My jsme k tomu zápasu přistoupili hrozně nervózně, nebyli jsme schopni pořádně nic odehrát. Hodně se nám podařilo dříve proti té osobce Vítkovický hrát, ale tenhle zápas takový nebyl. Myslím si, že žádná nahrávka se nám nepovedla, žádná zvláštní akce. Vítkovice nám vlastně využili ty tři chyby, kterými jsme udělali. Bylo to 0-3 a to kouzlo, kde se otáčí zápasy, taky už bylo pryč, takže se nám to bohužel nepovedlo. Já jsem byl v klidu, protože jsem věděl, že už všechno je vyřešené, věděli o tom oba kluby, věděl jsem, že už nemusím nic řešit a můžu se soustředit na to playoff. Samozřejmě byla prostě domluva, že spolu v týmu nebo za jeden tým budeme táhnout až po konci sezóny, takže jsem pořád myslel na to, že s Tatranem vyhrám titul a připravoval jsem se na to. Byl jsem rád, že mě to neovlivnilo pořádně, až na druhou stranu jsem byl zklamaný, že jsem se v superfinále zranil. Je to hodně o hlavě, je to v tu chvíli je to jiný sport, je to jiný zápas, jiná příprava, není šance, není čas ani jako na nic, pořádně se připravit, rozběháváte se v tunelu, žvou tam, že před váma ještě ten ženský zápas, kde prostě už jeden ten tým slaví titul, vy to furt máte v hlavě, že vlastně to nemůžete pokazit, že ho chcete taky, je to hrozně těžký na hlavu, myslím si, že nejdůležitější je psychická příprava a pak už to jenom prodat. Určitě to kouzlo má, nikdy nepřijde prostě 10 000 diváků na jeden zápas a kdyby finále bylo na 4 vítězný, tak těch diváků zase jenom maximálně 1000, takže tohle je úplně jiný zápas, jak už jsem říkal, ta atmosféra jiná, nejde tam slyšet vlastně vlastního slova, nemůžete ani pořádně zařvat na svého hráče, myslím si, že vyzkoušet tohle za to stojí a hlavně vás to připraví třeba i na ty zápasy jako EFT nebo mistrovství světa, protože tam vlastně takovýhle zápas se dá říct každý.